dobrý večer. Samozřejmě hodnotí se to jako velmi, velmi těžko, protože ten zápas vlastně ani hodnotit nejde, protože jsme propadli ve všem. Strašně mě mrzí, že jsme ztratili důvěru lidí, kteří nás ještě teďka podporovali. Je to facka určitě celému regionu do tváře, protože fanouškům hlavně, že takový zápas a vlastně v derby prohrát můžete, ale určitě takovým způsobem. Já si to nedokážu vysvětlit, samozřejmě. Já jsem hlavní trenér, jde to za mnou, protože já chystám tým vlastně na ten zápas. A teď vám určitě nebudu vysvětlovat, co jsme dělali, co jsme říkali, to jako je zbytečný, protože stejně je to 5-0, takže ono to jako asi přejdu. A mrzí mě to hrozně moc a musíme prostě tu důvěru získat zpátky. Samozřejmě to bude strašně složitý, bude to těžký, bude to dlouhý. Protože zápas jsme prohráli tady vlastně pro ten region. Já jsem tady hrál chviličku, takže vím, co to znamená. A jim asi určitě jako strašně složitý, protože za ty dva měsíce, co jsme tady si jako zkoušeli nebo zkoušíme vybudovat nějaký herní projev a nějakou rychlost, nějaký principy, tak to jsme samozřejmě úplně zahodili jako do koše. A mrzí mě to strašně za fanoušky a budeme muset si to prostě vyžrát a najít tu sílu prostě se vrátit zpátky na tu správnou cestu. Trenére, kde byl podle vás ten zlom, protože ten úvod nebyl zase tak hrozný? Byla to třeba ta vlastní branka? No, jak samozřejmě jako 100% to bylo, ale jako není možný, ale prostě, že dostanete góla a že se takhle položíte. My samozřejmě jedinýho hráče, který jako bych chtěl dát jako kredit obrovský, je Kajondo, který jedinej tam nechal život a je vidět, že je z těžkých poměrů a strašně si to váží, tady může vůbec být. A prostě ten sprintoval, snažil se, prostě bojoval, měl na sebe kanaky mánu a prostě ten jedinej hráč, který trošičku mohl jako vůbec jako se podívat vlastně do očí, do zrcadla sám, že pro to udělal maximum. První gól samozřejmě dostanete, ale viděl jsem strach potom samozřejmě. Už varování byl vlastně druhý gól, kde byl offside a my jsme v poločase samozřejmě na to reagovali. Že jsme prostě teď měli štěstí a že nám to musí jako vlít krev do žil a prostě nastoupit úplně v jiném rozpoložení, ale ty výkony byly prostě jako až trapný a prostě zklamali jsme jako na plné čáře a jako říkám, samozřejmě teď to jako, já samozřejmě znám tlak obrovský a takže samozřejmě pro mě to je tak, že já si s tím jako dokážu porovat. Samozřejmě ten tým je mladý, takže s tím budeme muset jako jednoznačně pracovat a prostě získat si to zpátky, jak jsem říkal, ale jednoduchý to nebude, nicméně je to fotbal. Samozřejmě, kdyby jsi prohrál ze Spartou 5-0 a prohráš prostě derby, no, takže všechno se sešlo úplně špatně a jo, no, tak to je. Měl ten zápas třeba už i nějakou dohru v kabině, ať už od vedení, od majitele, protože je to skutečně jako velká rána. Jo, je to velká rána, jo. Tak samozřejmě Teo Gebresil si tam byl. Já si myslím, že teďka na večer jsem čekal vlastně na tiskovku. Samozřejmě vím, že druhá strana je šťastná. Zaslouženě dneska jednoznačně, ale určitě ještě budeme teďka pohovor celý tým s Honzou Nezmarem. A říkám, tady se jako nějaký projekt, který si myslím, že jednoznačně dává smysl. A tuhle důvěru tímhle zápasem jsme si prostě strašně moc pokazili. A já si to jako opravdu jako nedokážu ani vysvětlit, protože my jsme jako emotivní, jako umíme tlačit, my umíme jako cukr být jednoznačně, ale prostě ten výkon jako je neomluvitelný. Prostě já to nechápu to. A moc mě to mrzí za ty lidi, protože lidi jako fandili prostě a pak po zápase jsme dostali čučku, což je normální, jako ale jako nemělo se to stát, jako je to prostě průser. Po zápase právě fanoušci dali najevo nespokojenost, hráči tam byli, nevím, jestli jste tam byl i vy. Já jsem šel za kotlem, ale věděl jsem, tak samozřejmě je to tak, jako můžou nadávat na hráče, ale já ty hráče připravuju a říkám, jako to je samozřejmě za mnou, ale já jsem zklamaný jako z toho nasazení těch našich hráčů, prostě jako tomu nerozumím vůbec. Tyba. Já jsem to jako hrál, já jsem nebyl top hráč, ale to mě tady znal, jsem tady byl krátkou chvíli, ale prostě jako hráč bych to nedopustil a bohužel horší jsem to dopustil jako trenér. Jak s tím teď pracovat? Protože s tím přístupem prostě v derby, co jo, teď změnit? No tak jako samozřejmě nic neuděláte než tvrdou prací. No. Musíte pracovat tvrdě zase a prostě si to jako jednoznačně zanalizovat. A samozřejmě teď, když to řeknu, tak jako pro ty lidi to je jako nevysvětlitelné, ale
třeba i tohle může být nějaký ten odraz prostě, že jsme spadli na dno, dá se říct. Protože já jsem to jako nikdo neočekával ani vteřinu, možná i chyba ve mně, protože jsem se rozhodl vlastně hrát Mikyho, nebo zůstat z Purzy, když jsem jako na levou nohou kvůli rozehrávce a vidíte, že prostě derby je spíš o tým srdíčku a už teď byla chyba, že jsem toho Mikyho tam nedal, takže já jsem samozřejmě udělal taky blbost, ale možná jsem chtěl zůstat u těch herních principů a špatně jsem si to vyhodnotil, že jsem měl zůstat spíš u toho srdce, no. Takže jediný, kdo tam nechal, tak byl samozřejmě i Hugo, ten první gol, taky si myslím, že škoda, že mu to vypadlo, protože tam nebyl hráč u toho vůbec. Takže tak se to sesypalo úplně jako do mrtva ze vším všudy a takhle to je prostě, no. Jako mě to hrozně mrzí, ale já tomu jako nedokážu teďka ještě ani uvěřit, my se tam bavíme s realizákem, jako prostě co jsme jako udělali špatně, ale to jako nikoho nezajímá. Trenér Jablonce Kozel říkal, že se tým samozřejmě hodně připravoval na Hlavatého, který dnes vlastně vůbec nebyl ve hře. Samozřejmě ten tlak na něj bude, protože to byla nákladná posila. Tak čekal jste, že se prosadí víc, byť Beran na něj hrál osobku teda? Ale tak jako smutný je to, že když nehraje Míša, tak nehraje nikdo. Takže to je spíš jako otázka jako zarážející, že třeba i já jako nechci jako teď krizovat hráče jako jmenovitě, ale jako prostě Luba Tupta, jako potřebujeme od něho strašně víc, jako strašně víc. Gali, to jsou hráči, kteří jsou prostě stěžení do ofenzivy. A samozřejmě Lety měl, bohužel dostal do žeber, takže ten jako tomu bylo zlé, ale jsou to je to mladý tým a tady prostě ty kluci mají a jsou 9 osmičky, 25 let, ale prostě od nich už se musíme jednoznačně opřít, jo, takže možná i chyba to, že prostě jsme viděli Ševu, který 10 dní v tréninku, ale 10 dní zase nebyl v zápase nebo dva zápasy a dneska taky to tam nebylo, takže celkově jako tým jsme po tým prvním gole jsme úplně vypadli z organizace, ze všeho a prostě jsme to zkoušeli jako nějakým způsobem nakopnout ty motory a byl to zmár, jako nešlo to, už v 70. minutě jsem viděl, že tam ta bojácnost, my jsme třeba dostali třetí gól a už jsem viděl rozehrávám a každý už nikdo nechtěl míč, takže jsme viděli, že jsou jako kluci jako zboření úplně a vlastně ta nabídka už jako vůbec nebyla, takže já už jsem pak jako střídal i Míšu Hlavatýho, že jsem jako chtěl ukončit to jeho trápení, protože on s ním běhal všude, Beran byl i jako musím říct Hlavatým a ještě byl jako i v ofenzivě. Jako podali jako určitě jako skvělý výkon Jablonec, ale my jsme tohle jako absolutně neočekávali vůbec. Těžko se mi to strašně hodnotí, ale samozřejmě je to těžký direkt, musím říct, jo, jako říkám ještě jednou pro ten projekt, pro ty lidi tady, protože ta důvěra jako v prdeli, prostě. Já se ještě zeptám na to vyloučení Christiana Frýdka, tak byla to zkrátka přemotivovanost, budete mu to vyčítat? No, tak jako se viděl Mário Purzi, když se tak my jsme byli agresivní, až to bylo 4-0. A to je málo, jako toto je takový jako zákrok, který jako nic neřešil jednoznačně, takže jako obrovská hloupost, sám se vyřadil, podle mě dostane 4 až 5 zápasů. A jako, když se podíváte na první gól červená, prostě žádná jako, tam se jako nebylo vůbec ničeho, čeho chytit dneska. My jsme zkoušeli už jako vlastně v poločase jít do změnu systému vlastně 3-5-2. Protože jsem viděl, že obrana si jako nevěří moc na rychlost Kanakimány a vlastně my jsme chtěli presovat mrtvý balony a nebo jít z půlky, aby jsme byli jako hodně jako zahuštění a měli jsme dobré vzdálenosti, ale my jsme si zpresovat a my najednou jsme byli na 60 metrech. To se nám nestalo ještě ani jednou, co tady jsme, že by jsme měli takhle roztažené hřiště a nefungovalo vůbec nic. Když zapátráš paměti, zažil jsi někdy jako trenér nebo hráč horší prohru? Ne, to je jako určitě nejhorší zápas jako v té mojí krátké kariéře nebo čtvrtý rok trénu. Takže jako za mě to je jako úplně ten nejhorší zápas, který prostě se mohl stát a jako blbej zápas prostě s Jabloncem, derby, jako seš na nějaké cestě, prostě jsme to zbořili všechno, takže jako opakuju, prostě je to prostě direkt.